Právě se nacházíme před univerzitní knihovnou, kde probíhá předávání čestného doktorátu Univerzity Tomáše Bati panu Miroslavu Zikmundovi. Zahajuji dnešní slavnostní zasedání vědecké rady, na němž bude v duchu univerzitních tradic po čtvrté v historii naší univerzity udělena čestná hodnost doktor honoris causa. Dovolte mi, abych přivítal také rektora Univerzity Tomáše Bati, profesora Petra Sáhu, a jeho jménem další vzácné hosty. Primátora statutárního města Zlína, pana doktora Miroslava Adámka. Dovolte mi, abych nyní požádal rektora Univerzity Tomáše Bati, profesora Petra Sáhu, aby představil osobnost pana inženýra Miroslava Zikmunda a přednesl slavnostní laudaci. Jistě mi dáte za pravdu, že jsou lidé, které není třeba představovat. A právě takový patří cestovatel, spisovatel, publicista, pan inženýr Miroslav Zikmund, kterému dnes udělíme čestný titul doktor honoris causa Univerzity Tomáše Bati ve Zlíně. Přijměte diplomu univerzity. Dnes se mi z podnětu jeho magnificence pana rektora a z rozhodnutí vědecké rady Univerzity Tomáše Bati ve Zlíně dostává této vzácné úcty čestného titulu doktora honoris causa. Nesmírně si vážím a chtěl bych se o něj podělit se svým celoživotním parťákem Jiřím Hanzelkou, kterým se po víc než 60 let tvořil nerozlučný, chcete-li, manažerský pracovní tým.